Stojíme na křižovatce ulic Budějovická a Tolarova, kde stával od roku 1929 pomník padlým ve světové válce. Na počátku 20. let se začaly stavět v různých městech a obcích pomníky padlým ve světové válce. Tuto úvahu nebo tento nápad měli i volarští a přemýšleli, jak by nejlépe uctili památku 124 lidí, spoluobčanů, kteří se z války nevrátili. Nápadu bylo spoustu. Ředitel Wenzel Draxler přemýšlel o tom, že by se na Kalvárce postavila kaple, jako mustr si vzal kapli Anděle Strážce v Sušici a tam by vzpomněli svých spoluobčanů. Vznikl výbor na stavu pomníku, který shromáždil velké množství fotografií a náčrtů pomníků z celé Evropy. A jako mustr si nakonec vzali pomník v Kravařích. Požádali dva volarské kameníky, Bublu a Floriana, a zadali jim stavbu pomníku. Ten pomník byl věnován nejen padlým první světové válce, ale i ve válkách předešlých z roku 1848, 1866 a dále. Po druhé světové válce byl pomník zbořen, nějakou dobu se trvával na skládce na kraji Volár a potom byl přebroušen a použit jako pomník na hřbitově obětí pochodu smrti z roku 1945. Poté, když byl hřbitov židovských žen rekonstruován, byl opět odstraněn a dle vyprávění pamětníků snad skončil v základech budovaného plaveckého bazénu. Krásné dopoledne, dámy a pánové, vážení hosté, vážení žáci, milé děti, pedagogové a všichni, kdo jste se dnes sešli. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem města Volary u významné příležitosti, a to odhalení pomníku obětem volarským občanům. Já bych rád také představil autora tohoto pomníku, je jím významný sochař pan Václav Fiala. Pomník obětem zla a násilí je věnován padlým Volaranům nejen v obou světových válkách, nýbrž i ve válkách předešlých. Připomíná rozbití Československa v roce 1938, obětí pochodu smrti na jaře 1945 i násilí, které provázelo odsun německých obyvatel města v roce následujícím. Je vzpomínkou na životy, jenž vyhasly při pokusu překonat železnou oponu, a uznání těm, kteří své životy položili v boji proti totalitám. Je splaceným dluhem za zničení pomníku padlým, jenž stál opodál a rukou podanou ke smíru a přátelství. Já bych rád využil také příležitosti, že zde máme zástupce okresního úřadu z Frajunku, pana France Brunera, aby nám řekl pár slov. Pojďte. Dobrý den, Volary. To nebudu překládat. Es ist eine große Ehre, dass wir eingeladen sind. Vielen Dank. Je nám velkou ctí, že jsme byli pozváni a děkujeme. Dieses Denkmal soll ein erinnern an Krieg. Tento památník má připomenout válku. Und es soll aber viel mehr noch ein Zeichen sein, ein Denkmal gegen das Böse in der Welt und gegen die Bestimmung über die Menschen von willkürlichen Herrschern. Má být také památkou nebo připomenutím zla, které vládlo nad lidmi. Es ist ein Zeichen für eine Zeit, in der wir leben dürfen, die von Frieden geprägt ist. Má se stát symbolikou v dnešní době a známkou toho, že žijeme v míru. Niemand kann sich erklären, warum in den letzten Jahrhunderten so oft Krieg war in Europa
Und zwar nicht aus religiösen Gründen, sondern aus Nationalismus. Nikdo z nás si nedokáže vysvětlit, proč během těch posledních 100 let proběhly tak často války světem a ne s kvůli církevním problémům, ale s problémům nacionálním. Es ist ein großes Geschenk, dass wir so viele Jahre jetzt in Frieden leben dürfen. Je to velký dar, že můžeme tolik let žít v míru. Mein Vater, mein Großvater hatte das nicht. Sie waren im Ersten und im Zweiten Weltkrieg. Sie mussten dort dabei sein. Sie wollten es nicht. Můj otec a můj děd toto štěstí neměli. Museli být ve válkách. Prošli první a druhou světovou válkou a byla to jejich povinnost. Sie haben auch viele Menschen sterben gesehen. Viděli mnoho lidí umírat. Heute sind wir glücklich, dass wir in Frieden leben dürfen. Dnes jsme šťastní, že smíme žít v míru. Und ich verstehe nicht, dass es Nationalismus geben muss. Ich sehe hier viele junge Leute auch aus Tschechien. Nechápu, že musí existovat nacionalismus na světě, protože vidím zde spoustu mladých lidí z Čech. Hatte auch im Beruf als Direktor von einem Gymnasium Gelegenheit, viele junge Leute aus Tschechien bei einem Gastschuljahr in Deutschland kennenzulernen. Protože jsem byl také ředitelem gymnázia, viděl jsem spoustu mladých lidí z Čech na gymnáziu u nás. Wir haben uns gut verstanden. My jsme se velmi dobře rozuměli. Ja, wir haben Freundschaft geschlossen, die jungen Leute untereinander, aber auch mit den Lehrkräften an den Schulen gab es sehr guten Kontakt. Vznikala přátelství mezi žáky, mezi studenty a mezi učiteli. Es gibt also Chance, dass wir gut zusammen leben können. Máme velmi dobrou šanci žít společně dobře a šťastně v Evropě. Meine Vorfahren waren in Stosec zu Hause. Moji předci byli ze Stožce. Meine Frau und ich sind oft auf Wanderung im Šumava. Já a moje žena děláme často tury po Šumavě. Wir treffen dort auch immer wieder viele Familien aus Tschechien. Potkáváme spoustu rodin z Čech. Ja, wir haben eine wunderschöne Natur hier. Máme zde velmi krásnou přírodu. Und Sie haben in Volary einen Bürgermeister, der für Kunst was übrig hat. A vy máte zde ve Volarech pana starostu, který má velkou slabost pro umění. Und dann sollten wir uns nicht darauf besinnen, welche Unterschiede es gibt, sondern was wir gemeinsam haben. Proto bychom se měli soustředit ne na to, jaké jsou mezi námi rozdíly, ale co nás spojuje, co máme společného. Gemeinsam haben wir die Erinnerung an Krieg. Společné máme také vzpomínky na válku. Gemeinsam haben wir dieses neue schöne Denkmal gegen das Böse. Společně máme tento pomník proti zlu. Gemeinsam haben wir viele schöne Kunstausstellungen, die hier gemacht werden, viele schöne Kunstwerke. Společné máme spoustu uměleckých výstav a uměleckých děl. Und gemeinsam haben wir auch das große Kunstwerk, das uns geschenkt ist, die Natur hier im Šumava und im Bayerischen Wald. A tím největším uměleckým dílem, které nás spojuje, je Šumava a Bavorský les. Ja, und ich möchte dem Herrn Bürgermeister ein kleines Geschenk überreichen. Das ist ein Bildband über den Bayerischen Nationalpark. Proto bych chtěl předat dárek fotopublikaci panu starostovi o Bavorském lese. Wir lieben Šumava und Herr Bürgermeister liebt den Nationalpark im Bayerischen Wald. Wir haben eine gute Gemeinschaft über die Grenze. My milujeme Šumavu a pan starosta Pavlík miluje Národní park Bavorský les. Wie gesagt, vielen Dank für diese Einladung. Es ist eine große Ehre, dass wir aus Freien Grafenau, aus Bayern hier vertreten sein dürfen. Mnohokrát vám děkujeme za pozvání. Je to krásné, že my z Bavorského lesa a z Dolního Bavorska jsme byli pozváni. Vielen Dank und alles Gute. Velký dík a všechno dobré. A nyní bych poprosil pana senátora Tomáše Jirzu o pár krátkých slov. Děkuji. Vážení volarští spoluobčané, milé děti, je inspirativní mít starostu umělcem, protože jednak má odvahu a jednak dokázal pořídit a prosadit tento nový pomník. 20. století
ve kterém se děti, milé děti, narodili vaši rodiče a prarodiče. Bylo opravdu krvavé století a ve válkách po celém světě zemřely stovky milionů lidí násilnou smrtí nebo hladomory. A i když to zní jako fráze, tak si važte toho, že žijeme v klidu a míru tady v bezpečné České republice. Opravdu si toho važte a každý večer se pomodlete, aby to tak vydrželo celý váš život. Děkuji vám za pozornost a přeju všem hezký den. Děkuji, pane starosto. Sešli jsme se zde, abychom požehnali tento památník. Modleme se. Bože všemohoucí Otče, v Tobě je plnost naděje a útěchy. Jsi Bůh milosrdný a milostivý. Slíbil jsi Abrahamovi, otci všech věřících, že získá v zaslíbené zemi svůj hrob. Pochválil jsi Tobiáše za to, že s úctou pohřbíval mrtvé. Juda Makabejský také vzpomínal na zemřele a modlil se za ně. Tvůj syn byl položen do hrobu a třetí den z něho slavně vstal. Ty podivuhodně řídíš lidi, raduješ se, když žijí podle pravdy a plní tvou vůli. Prosíme tě, požehnej tento památník. Žehnej všem, kterým bude připomínat osobní hrdinství v boji proti násilí. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Amen. Je to samozřejmě významná událost a proto jsme se rozhodli listinu, která by vlastně vysvětlovala tento náš krok a trošku přiblížovala naše století, že do toho pomníku schováme pro příští generace tuto listinu, která bude zapečetěna a možná někdy v budoucnu bude znovu objevena. Já bych poprosil pana Fialu, kterého nevidím, aby nám pomohl s instalací. Moje žena mě říká, ty už jenom děláš sochy, u kterých se hrajou hymny. A to jsem právě teď zažil. To je pro sochaře dělat pomník je velmi emotivní záležitost a já jsem za každý, který mohu uskutečnit, nesmírně vděčný. Děkuji. Ten přírodní kámen, který se pak proměňuje ve zlatou stezku, která končí křížem a pod kterým je slza,
A celý ten pomník je vynesený čistým tvarem, geometrickým, jako nadějí, že všechno bude v pořádku a v řádu. Tak ten přírodní kámen, který jsem dal dolů, v sobě měl zlomu vyvrtanou díru při odstřelu. My jsme tu díru využili a do ní vložíme tuhle schránku a zapečetíme ji kamennými zátkami, které jsou pozlacené 24-karátovým zlatem. Takže dnešní sváteční akt je pomalu u konce. Já strašně děkuji, že jste přišli. Doufám, že vám to také něco přineslo a že pochopíte myšlenku, kterou jsme chtěli tímto aktem vyjádřit. Při vymýšlení toho, jak by měl pomník vypadat, přišla samozřejmě řeč na jména obětí, zda budou uvedena, v jaký formě. Těch nápadů bylo několik, že se udělá listina, která se vloží do toho pomníku, nebo že se ty jména vyrýjí na pomník. Dokonce uvažovalo, jestli se udělá replika původního pomníku. Ale protože těch jmen bylo spoustu, jenom v první válce 124, téměř dvojnásobek v druhé válce, jsou tady oběti pochodu smrti, jsou tady lidi, kteří zahynuli na železní oponě, válek z 19. století, takže těch obětí bylo hodně a vlastně ten pomník by byl dojem na posled jmény. Proto jsme přistoupili k variantě, že se na pomník umístil QR kód a ten, když si načtete, a po nasnímání se vám objeví webová stránka, kde máte ten seznam těch obětí načten.